Cena za podpory premiér byla odstartována. Druhý. Stát tedy v pořádku, pan Kočák kontroluje živý plot, Moravanka. Dále potom Kremla, třetí je i třetí je Sicily po String a Vinfaya. Kole to zavírá Výzla. Kolou překážku kouzlo bude Bullfinch. Červenosti v tuto chvíli dvojice Moravanka je dál šok. Kremona na třetím místě. Vašeskoň, Charismatic, String a Kasper. Dále Kifaya, živý plese říkala Výzla, ztrácí na hlavní pole, zhruba pět delek. Ideal shock. Dále Charismatic, Moravanka, Kremona, String, Vašeskoň, Sicily, Kifaya, Kasper. A nyní Výzla, překonaný živý plot. Znamená, že kapříky čeká zbytočí skok po jeho kapsování zaběhnou koně za lesík. Je dál šok v sebežově měle kratu sílem na první pozici. Moravanka druhá. Dále String. Kremla. Vašu skloň. A Sicily pop tam došlo k nějakém kontaktu. Přitočení na pravou ruku za lesíkem. Živý plotem, ideál šok, jako proč překonávat jako překážky na Charismatic, Moravanka, String, dále dvojice, Kremla a Sicily Pop. Výzva stále vzadu. Po další části dostupu na hranici budou koně překonávat malé zahrádky. Ideál šok stále na první pozici. Na druhé Charismatic s Moravankou, téměř současně absolvovali malé zahrádky. Za touto dvojicí potom Kifaya, String a Sicily Pop, Kremona, dvojice Kasper a Vašuskoň. Dalekou zadu Výzva, která ztrácí mnoho délek a vůbec neakceptuje tempo té hlavní skupiny, která již má za sebou živý plot. A nyní tedy v té části na náměstí. Kolem točného bodu opět na pravou ruku. Další překážkou bude prodloužení taxisů Přokop. A vypadá to, že Výzva bude nakonec zadržena. Prodloužení taxisů Přokop, které současně absolvují Ideal Shock a Charismatic, dále String, Kifaya, Moravanka a Sicily Pop na sledující trojice. S nepatrnou ztrátou potom trojice Kremona, Vašeskoň a Kasper. Živý plot. Moravanka Charismatic, ideál šok a string. Sicily Pop Kifaya, který začíná stáhnout hodně vyrovnávat v místě, kdy po ně poradice přichází na pravý vál. Charismatic na první pozici, Moravanka druhá. Dále zástupce stáhnout tady krok Kifaya, string, stáhnout KK Metal. Sicily Pop. Tato skupinka se vzdala z soupeřů, propadá se nám Ideal Shock, který odvodil na poslovinu z dostihu. To podně máme v závěrečném okruhu před cílovou rovinou Charisma, to bude Hajžek Praha. V tuto chvíli s náskokem, druhá dvou délek a je tam pád a je tam Sicily Pop, který nepokračuje dostihu. A vypadalo to, že Sicily Pop půjde pomalu na úroveň vedoucího koně. Nakonec tedy pád ztratil veškeré šance na úvěstí tomto rozhodu. Respektive cílový rozhodčí podle cílové kamery, který z dvojice Kifaya,
Pája String byl cílit, opět pověstil střílet.